Dobrý den. Těší mě velice. Dobrý den. Takže tohle je dobrý den na Kubiše. Tak jak vy se znáte, jsme dostali roztrhanou chalupu, která byla potřeba opravit. Krásně to opravili. Já jsem takový ty domkařský domky ještě dobře zná. Udělali to tak, jak to bylo, taky se správnou tedy původní technologií. Bylo to velmi hezky dělané. Musím říct, musíme paní starostce i stavební firmě poblahopřát. Vy jste taky přispěl, nelitujete toho, když tam takovou kousou. To přece samozřejmost. Ta rodina Kubišova byla strašně komplikovaná, protože vlastně František Kubiš, otec Jana Kubiše, ovdověl a měl 4 děti. Vzal si vdovu se 4 dětmi. S pěti. Tak to mám historicky tady nedostatek, říkám vždycky ze 4. A společně měli další 4 děti. Takže těch dětí bylo opravdu mnoho a prostě z více větví. Takže některá ta větev jakoby se zachovala. A ta přímá linie teda, ti byli všichni zabiti. Myslíte si, že Jan Kubiš by mohl být třeba takovým vzorem pro mýho 10letýho synka? Doufám, že mladí kluci, tak jako pro nás, upřímně řečeno, toto hodinové byli vzor. A my jsme vždycky doufali, že kdyby taková zkouška přišla, že obstáváme. To je to, jestli bychom obstáli, nevím, ale jsme se to doufali a snažili se.